On neřekl babu. Takže to jsem úplně proto. Poprosil bych závodní kouluky a závodníci závodu, jestli by nemusíte vstoupu na to rozločit. Závodní kouluky a závodníci závodu na to rozločit. Pokud je to možné, jestli by mohli přijít na to rozločit číslo 5 a na to rozločit. Nebo alespoň zástupce oddílu, který je ještě na Martine.